chtěl bych pozvat fanoušky na mistrovství Evropy do Slovinska, protože lepší basket v rámci Evropy už neuvidíte. Můj tip na celkové umístění je, že postoupíme z posledního postupového místa ze skupiny, a takže řekněme celkově takové 10. 12. místo. Zápas se Španělskem bude jeden z těch nejtěžších, který na turnaji určitě odehrajeme, a bude záležet dost na tom, v jakým složení přijedou, ale myslím, že se popereme a že by se s nimi mohli hrát klidně vyrovnaně. Já se nejvíc na mistrovství Evropy těším možná právě na ten zápas se Španělskem, který bude úplně super. Saty myslím, že už na dost má takovou sezónu, že ta NBA ho nevine.